Dnešní program máme bohatý jako vždy. Máme ho zpestřený trošku o jiné téma, a to je čistě ekonomické, které přijde v závěru po mém vystoupení, ale dovolte mi ještě nejdřív přivítat předsedu Zemědělského svazu pana Jiřího Píchu, který právě dorazil a který zahájí po mém vystoupení úvodní přednáškou. Bude se věnovat ve svém příspěvku, jak vidí, co by představitel nevládní organizace budoucnost chovu skotu nebo tu aktuální situaci. Takže to bude určitě zajímavý příspěvek. A potom, jak jsem naznačil, měli jsme tady totiž kdysi, jestli vzpomínáte, vy, kteří pravidelně jezdíte na naše výroční konference, pana inženýra Michla, který byl hlavním ekonomem Raiffeisenbank, a jeho přednáška se z ohlasu, co víme, tak líbila, že jsme požádali pana inženýra Pikoru z poradenské společnosti Next Finance, aby nám sdělil, který se mimochodem zabývá také agrárním obchodem, zemědělskou ekonomikou a tak dále, aby třeba ve světle i včerejších událostí, asi víte, na co narážím, nám řekl, jak se bude odvíjet budoucí ekonomika světa, Evropy, agrární obchod, agrární biznis. Takže viděl jsem jeho přednášku, bude to určitě zajímavé. No a jak víte, hlavní bod dnešního programu, a to je občerstvení. Tady víte, že u převaří, jenom vám naznačím, včera jsme měli tady takovou pracovní večeři se svatomartinskou husou, byla velice dobrá, ale ta nebude už dneska k obědu, ale bez jiné pochutiny. A po této obědní pauze máme tady mezi náma profesorku Pameru Ruch, která se dá říct, že je světovou odbornicí na oblast mastitidy. Takže i k tomu bude odpolední přednáška. Takže to je asi k tomu programu, který máte, který znáte z pozvánky, a na závěr pochopitelně bude mít slovo ředitel firmy VVS Křižovice, pan inženýr Václav Hrinda. Na pozvánce elektronické, ne tištěné, jsme vám psali možnost prohlídku výroby. Nevím, jestli někoho z vás napadlo, nebudeme dělat letecký den nad naší firmou, nemáme přistavený vrtulník, aby jsme vás prováděli, abyste se proletěli nad firmou, ale tento obrázek je velice pěkný, ale pokud čtvrté budou připraveni kolegové na firmě, aby ty z vás, kteří se chtějí prohlédnout výrobu, tak aby vás jimi provedli. Já vás poprosím, až bude přestávka polední nebo v průběhu přednášek, běžte na recepci za kolegyněmi, které si zapíší počet, aspoň aby jsme viděli zhruba, kolik vás bude, aby kolegové na firmě se na to mohli připravit. Takže to je co dnešního programu, co se dnešního programu týče. Dovolte mi na úvod ještě říct si 3 věci, protože následující 2 přednášky se tomu budou hodně věnovat. Budou se věnovat cenám, budou se věnovat produkci a nákladům. A protože těch věcí znepokojujících už jsme slyšeli hodně, tak já bych chtěl jenom říci, že ty náklady jsem si půjčil z monoustavu živočišné výroby v Uříněvsi na produkci 1 litru mléka. Nejsou malé, vy to víte ze svých podniků, pohybují se zhruba kolem 9 korun hrubém. Pokud se odpočtou nějaké vedlejší produkty výroby, telata a tak dále, tak se dostaneme někde na 8,50. Takže ten loňský rok, případně letošní, díky té nízké ceně mléka je velmi ztrátový v průměru, ale pokud si vezmeme ten bod zvratu, který je vždycky důležitý pro vaše rozhodování, zaplať pámu se dá říci, že není moc chovů, není moc chovatelů, kteří letos skončili s kravami, ale několik jich je,
Takže důležitý vždycky je si říct, jaký je ten bod zvratu. A bohužel prostě ta letošní i loňská situace s cenou mléka vůbec nenahrává té situaci u dojnic. Jestliže loni ten bod zvratu, to znamená ta hranice, kdy je potřeba dosáhnout, abyste dosahovali nulový zisky na nějakých 8260 litrech průměrné užitkovosti, tak při té letošní ceně 6,55 do září 1 až 9, tak byste v průměru museli do 11 700, což je nereálné. To znamená znovu, ani tak není to otázka dotací, jako otázka zpeněžení toho mléka. A i když se započtou ty dotace, které nejsou v průměru malé na to užitkovost na ten litr mléka, tak ta produkce je ztrátová. Proto je důležité, jaká je cena mléka. Přesto při návštěvě jednoho podniku na Moravě nedávno mě říkal předseda, když jsme se bavili o tom, jak ta cena vypadá, že to vlastně až tak špatné není, že je dobře si zprůměrovat, on to má, si počítá svoji cenu už od roku 1994 a tak mě napadlo prostě si to dát do grafu, jak to vypadalo už v tom roce 1994 a jaký je trend. A i když třeba za tu Českou republiku ten průměr nevychází tak, jak jemu vyšel přes 8 korun, hodně přes 8 korun, takže ten cyklus v těch mnoha letech, víte, jak vypadal, tak ta lineární funkce je stoupající, což je pozitivní trend. To je jediné, co jsem vám chtěl říci, že souhlasím s předsedou toho podniku na Moravě, že chov dojnic má smysl, že přestože jsou ty roky jako loňský, letošní nebo rok 2008, 2009, tak ten trend je stoupající. A doufám, že tomu bude tak i nadále. Včera jsme se bavili s profesorkou Pamelou, že se zvyšuje poptávka v Číně, určitě nám to řekne pan Pikora, a že jenom přes sušené mléko a sýry, kdyby se zvýšila ta produkce, tak vy nebudete zvládnout nadojit tolik mléka, jaká by byla teoreticky poptávka v té Číně. Ale Čína je rizikový faktor, to víme. Nicméně tohle mě potěšilo, že ten trend v České republice je rostoucí. Co mě potěšilo taky je, že i stoupá intenzita produkce, že pokud si přepočteme tržní produkci mléka, což je to, co nás zajímá, kolik prodáte do mlékárny, ne kolik nadojíte, ale pokud to přepočtete na ošetřovatele nebo i velikost stáda, tak od toho roku 2006, kdy ty údaje oni sledují, tak ten trend je opravdu rostoucí. Je to zhruba asi 409 000 litrů na ošetřovatele, takže ta produktivita práce vás, techniků, vašich ošetřovatelů stoupá, což je dobře taky vidět. A ten počet dojnic na ošetřovatele už přesáhl 50 kusů. A důležité teda dnes, v normálním běžném životě, jak se rozhodovat, takže o tom určitě budou následující přednášky. Myslím si, že ten program dneska máte bohatý, přeji vám mnoho nových nebo starých podniků, některé věci jste možná slyšeli už, ale bude dobré si je zopakovat. Ještě jednou vás tady vítám a přeji vám krásný a úspěšný den. Předávám slovo panu